Uvolněte se. S lidmi, kteří žijí tělem i duší, si povídá Jan Smetánka. Zdravím vás z podcastové série Uvolněte se. Dnešním hostem je lektorka a koučka Jitka Ševčíková. Díky za pozvání. To dnešní téma můžeme nazvat umění říct ne, případně umění říct laskavé ne. Je to věc, se kterou má spousta lidí problém. Co zatím je, že s tím tolik lidí bojuje, že nedokážou říct takový to jednoduchý ne, díky, ne, nechci, že mají pocit, že to musí nějak pořád okecávat, vysvětlovat, zdůvodňovat, anebo dokonce se jí omlouvat. I v takových jednoduchých situacích, jako je třeba nečekané zavolání operátora s nějakou nečekanou skvělou nabídkou, i tady se v tom spousta lidí dokáže zamotat. Takže co podle tebe zatím je, že to je tak rozšířený problém, nebo že s tím tolik lidí bojuje? Já bych tam dala víc rovin a ta první určitě je, že nás to nikdo neučil. Neučili nás to rodiče, neučili nás to v mateřské školce, neučili nás to ani na základce, ani na střední, dokonce ani na vysoké. Takže nemáme to jako něco vrozeného. A já umění říkat ne beru jako jakési umění, kdy se k tomu potřebujeme propracovat na základě třeba žebříčku svých hodnot, ať už se to týká času nebo nějakých svých priorit, protože tím, že nás to nenaučili, tak se potom těžko orientujeme v tom, čemu vlastně máme říkat ne. Jsou takové tři základní roviny toho odmítání, kdy úplně ta zdánlivě nejlehčí je naučit se říkat ne cizím lidem. Telefonní operátor, kterého si tady zmiňoval, kterého už nikdy v životě neuvidím, neuslyším, nebo člověk na ulici, který ti nabídne, přispějte na opuštěné pejsky, tak tamto ty lidi, i když třeba s nějakými problémy a s pocitem třeba nepříjemným pro sebe zvládnou, odmítnou. Ale ta druhá úroveň už je mnohem těžší a to je naučit se říkat ne blízkým lidem. Jo, obzvláště pokud jsou to rodiče, ještě horší levely jsou prarodiče, že jo, zkus odmítnout babičce přijít na Vánoce, zkus odmítnout tchýni, odvést jí zrovna teďka na dušičky na hřbitov. Takže odmítání blízkým lidem, to už je taková maturita. A to, co považuji já za státnice v umění říkání ne, tak je odmítání sám sobě. Máme nějaké naučené stereotypy, nějaké vzorce, něco, v čem jsme jeli dlouho. A odmítnout sám sobě tu automatickou reakci, ne úplně instinktivní, ale něco zaběhlého, že si opravdu poručím a poslechnu se, že udělám i nepříjemnou práci, odmítnu tu svoji lenost nebo nějaký svůj zažitý stereotyp, tak to je už úplně jako ta nejvyšší liga. A ty jsi tady zmínil laskavé, ne? A velmi důležité je i říct, že to ne nemusí být vždycky laskavé, protože ta druhá strana na tu laskavost nemusí slyšet. Důležité je, aby to nebylo pevné, aby bylo opřené o nějaké vnitřní přesvědčení, o nějaký můj skutečný postoj k té dané věci a abych si zatím skutečně stála. Takže hodně souvisí to s vnitřní motivací, s těma prioritama, se sebepoznáním, znám se, vím, co je teďka moje nějaká aktuální situace. Takže kdybychom to měli takhle zhrnout do těch tří rovin, tak naučit se říkat ne cizím lidem nebo cizím situacím, bezbolestným, takovým, že si to můžu v tom životě udělat jako takovou hru. Potom, když už jsem v tom pevnější, tak přejít na to říkání ne těm blízkým lidem a s tím už souvisí i to odmítání něčeho, co ve svém životě nechci. Já když jsem si v posledních dnech rovnal myšlenky k dnešnímu vydání, tak mi tam naskočil jeden film, který běžel pár dní zpátky, jmenuje se Chvilky. Ten film neměl žádný zásadní děj, ale v podstatě to bylo o tomhle tématu, kdy ta hlavní představitelka se nechala vláčet potřebama svých blízkých, ať už šlo o milence anebo členy rodiny. A dokonce i když se ocitla na terapeutickém sezení, tak se jí psychoterapeutka ptala, co teď potřebujete, co potřebujete v životě, ptala se jí několikrát a ona nebyla schopná na to jakkoliv zareagovat. Byla z těch jejich dotazů úplně zaskočená. Jak podle tebe tohleto téma vlastních potřeb s tímhletím tématem souvisí? No naprosto zásadně. Ty lidi opravdu jako nevědí, co teďka aktuálně potřebují. Oni nevědí ani, co chtějí, protože si na to mnohdy nedají ten prostor. Nedají si třeba ticho nebo ten luxus samoty
aby si dopřáli čas bez myšlenek nebo jenom tak jít přírodou. Já se často potkávám s lidma, kteří jdou proti mě v lese nebo jedou na kole a mají na přilbě kameru a v uších pecky prostě s nějakou muzikou, ale tím pádem tomu mozku nedávají prostor, aby jim tam nabídl něco, co v tom tichu z toho podvědomí prostě může vyskočit. Co je teďka tvoje aktuální potřeba? Potřebuješ víc času? Potřebuješ teďka se přestat stýkat s nějakou kámoškou, ze kterou se na tom kafíčku stýkáš jenom ze zvyku a vlastně už tě to ničím neobohacuje? Jo, a to jsou drobnosti, který ty lidi vlastně jako nemají možnost si nějak zvědomit. Na druhou stranu musím říct, že třeba u své nejmladší dcery jsem překvapená, jak ona odmítá naprosto spontánně v situacích, kdy já bych vůbec na jejím místě takhle jako nezareagovala. Jak jsem byla výchovou vždycky učená, všem vyhov, starším pomáhej, když tě někdo o něco požádá, tak mu vyjdi vstříc. Řeknu úplně spontánní příklad, kdy jsem ji slyšela, jak jí tchyně nabízela nějaké jídlo, vem si polívku a dcera říká, ne, já nechci. A babička šla do toho tlaku, do té manipulace a řekla, ale já jsem se s tou polívečkou tak vařila, úplně klasický příklad manipulace. A ta dcera se ani nerozbrečela, ani tu polívku nezačala prostě jíst. Ona se jenom na ní tak jako důrazně podívala a říká, babi, ty jsi mě neslyšela? Nebyla tam ani ironie, ani sarkazmus, ani žádný útok, jenom zopakovala prostě jako to svoje sdělení a nikdo jí to neučil. Mhm. Jo, a pro mě tohle byla třeba jako velká lekce a říkám si, je, tak jako ona to umí, ona nebude muset chodit na žádný seminář, laskavýho, ne? Takže i někdy stačí třeba být pozorovateli toho, co nám naše děti nabízejí. Oni už mnohdy nemají ty stereotypy těch našich takových poháněčů. Všem vyhov, musí to být rychle, dělej, když po tobě chce něco nadřízený, tak hlavně ho neodmítni, on se ti potom zase může vlastně podepsat třeba na kariéře nebo na platě. Takže to, co nás vlastně žene k tomu, abychom my neříkali ne, tak bývá mnohdy strach. My se bojíme. A potom je tam i nějaký pocit toho, co když my taky něco budeme chtít a teďka tím, že tomu člověku vyhovíme, přestože vevnitř něco nás říká ne, tak když mu vyhovíme, tak teďka si ho zavážeme a on nám příště taky vlastně jako přikývne, taky nám vyhoví. Takže i nějaký pocit toho, že si toho člověka prostě takhle k sobě zavážeme, tak tam může být. Když jsi mluvila o tom příkladu s dcerou, že dokáže říct to ne spontánně, že není tak tolik svázaná těma konceptama třeba jako řekněme naše generace. Ano. Existuje tady nějaká hranice, kde to ne je v pořádku pro obě strany, anebo kde už to je trošku třeba za hranou? A pokud taková hranice je, jak to poznám? Řekla bych takový čtyři důležitý aspekty. To, jak je to vysloveno, to znamená tón toho hlasu, jestli je tam opravdu jako vytažený meč, kdy toho člověka opravdu odmítneme nějak radikálně. Já vidím jako velký rozdíl třeba mezi asertivitou a pevností. Jo? Asertivita, to sebeprosazení je, že toho člověka jako opravdu striktně odmítnete a je tam ta ostrost. Jo? Prosadíte nějaký svůj zájem, svoji potřebu, ale ten druhý člověk se cítí třeba zraněný. Jo, zatímco, když to ne je teda pevné, laskavé, tak je to bez nějakého tónu v hlase, který prostě tu druhou stranu nedehonestuje. Jo, nemám potřebu ho nějak prostě zhodit. A kromě toho hlasu je tam i výraz obličeje. Pokud se s tím člověkem potkám a nikam neuhýbám očima, podívám se mu do očí a v těch očích skutečně je pevnost, laskavost, já si za tím svým přesvědčením stojím, tak je to i nějaká mimika, mikromimika. Tam už je velmi důležitý, jestli se u toho ne třeba usmíváte, což na tu druhou stranu může působit třeba ironicky, sarkasticky, jo, vyloží si to nějak jinak podle nějakých svých filtrů vnímání. Tak to je druhý aspekt, to znamená nějaká neverbální komunikace. Pomáhat si například gestikulací rukou, kdy pro mnohé lidi je ten vizuální věm to, že tomu člověku ukážeme tu otevřenou dlaň, ne, ale zároveň je tam i ta hranice toho, opravdu tě odmítám, tady ta hranice je jasně nastavená. Takže tón hlasu, oční kontakt, mimika, gestika, můj postoj, to znamená, jak u toho stojím, jestli působím
bez sebe důvěry nebo uzavřeně, nebo že mám ty ruce zamotané, tak to je další takový aspekt tady té komunikace, vyslovení toho jednoduchého slovíčka o dvou písmenech. A potom jsou to nějaké emoce v tom hlase. Jo? Ty emoce v tom hlase neschováme. Jestli se nám ty hlasivky chvějí, nebo jestli je tam za nima vztek, strach, tak to všecko přes ty hlasivky i v tom jednoduchém slově posíláme. A pak je tam načasování. Jo? V jakém čase to řekneme, jestli tomu člověku druhému zrovna se to třeba trefí do nějakého citlivého období nebo do toho období, kdy to vezme v pohodě. Jak bych měl postupovat v případě, že za sebe jsem při tom vyjádření toho ne v integritě, že jsem to provedl pro sebe tak, že se cítím komfortně, ale zároveň jsem nikoho nezranil, ale vidím u té druhé strany, že je v nepohodě, že jsem ji rozhodil tu druhou stranu, že se tam schyluje k něčemu nepříjemnému, k nějakému konfliktu nebo k velký hádce. Co je ten další krok? Tady právě míváme tu tendenci to svoje ne vysvětlovat nebo obhajovat nebo nějakým i agresivním způsobem třeba tomu druhému cpát. A já bych tady počkala třeba na ten vhodný čas, pokud je vhodný čas hned tomu člověku vysvětlit, že neodmítáme jeho jako člověka, jako svého partnera nebo svoje dítě, ale že odmítáme třeba ten jeho požadavek. Jo, že teď s tebou nebudu hrát to pekseso. To neznamená, že s tebou nikdy nebudu hrát pekseso, nebo že tě odmítám jako svoje dítě, jenom teď mám jinou prioritu a potom tam teda řeknu, ale kdy. Jo, teď s tebou nebudu hrát pekseso, protože potřebuju dokončit tady telefonát nebo práci. Prosím, počkej do 6 hodin a v 6 hodin si s tebou sednu a to pekseso si zahrajem. Ale potom to dodržím. Stejně tak, když budete odmítat třeba svého kolegu, když vás poprosí, aby jste mu krmili rybičky odvolené, ale vám se to nehodí, tak vy ho neodmítáte jako kolegu, ale odmítáte ten jeho požadavek krmit rybičky nebo hlídat psa nebo kočku, ať už je ten důvod jakýkoliv, že se vám to nehodí, že byste museli jezdit přes celé město nebo nemáte rádi psy, ale pokud on na vás začne tlačit, ale já jsem ti taky minulý rok zalíval kytky, nebo pro mě to udělá, že já tady za tebe v práci, blablabla, tak tam je důležitý, že ať odmítáte, anebo třeba i vyhovujete, vždycky by to mělo být bez očekávání reciprocity. Takže já, když někoho odmítám, tak tam zatím nemůžu mít to, aha, já když ho odmítnu, on mě taky odmítne. Tady se hodně projevuje to, že ten člověk si stojí teď za tím svým postojem, a tím pádem ale si to nepromítá do těch dalších složek a předpokládá u toho druhého, že on je zralý, dospělý a pochopí to. Což se ne vždycky děje. Ta druhá strana si to hodně třeba vezme osobně. Tady u toho se chci ještě na chvilku zastavit. Když pak v reakci na tom je moje ne, přicházejí silné emoce, tak ta moje následná informace, že teď ne, tak to není vůbec vyslyšeno. Není to slyšeno, protože ta emoce to přehluší. Ten člověk je v té bolesti. Jak se o tu situaci postarat, aby jsme oba z toho vyšli trošku důstojně? No, tak já třeba tady zrovna říkám to ne tomu emočnímu přestřelení. Jo? Když už bychom měli použít nějaký terminus technicus, tak to, když ta emoce je přílišná, tak vidím, že ten člověk není naladěný, není na té vlně vůbec mě naslouchat. Takže tam cokoliv řeknu, ať už je to vysvětlování nebo obhajování, nebo už jenom pouhý zdůvodnění toho, proč odmítám, tak nebude přijato, protože ten člověk je v té bolesti nebo v té emoci tak zacyklený, že ta moje energie jde úplně vniveč. Tak já bych počkala na vhodnější čas. Jo? A ten čas bych zase třeba odložila. Ne, vždycky se to dá, jo? Když se střetnete s někým, já nevím, nabouráte auto, tak tam to nemůžete odložit. Pojďme si bez emocí o tom promluvit za 2 hodiny. Tam potřebujete řešit tu situaci, tak tam opravdu jako mnohdy můžete akorát dýchat. Ale znovu se vrátit k sobě, já tomu říkám návrat k sobě, znamená uvědomit si, kdo jsem, kde jsem, málo kdy jde o život, že ten druhý člověk je v bolesti, teďka z toho odmítnutí, tak ještě neznamená, že umírá. Jo? Takže já třeba tu situaci jenom pozoruju. Jo, odmítla jsem někoho blízkého, tomu třeba z toho tečou slzy, jo, může to být třeba máma, které se to dotklo, že jsem jí odmítla, že něco bude třeba jinak. A dovoluju jí prožít ten okamžik, mě se to taky třeba dotýká ty slzy,
ale neznamená to, že já musím hned jako přehodnotit to svoje ne. Pokud si za tím stojím, tak ustojím i ty její slzy. A možná tím prochází nějakou zkouškou. Ona ve svých 75 letech tam může mít nějakou zkoušku ze svého odmítnutí a třeba jí to posune. Vidí, že těma slzama třeba nedosáhne toho svého, přestože doteďka to fungovalo. On je fakt, že tady u těch emočně vyhrocených situací, tak možná někdy nejlepší ta rada je prostě ustát to, vydržet v tom, ale zároveň nepřilévat do ohně a vydržet. A neodcházet třeba z toho místa, nevyklízet to pole, už ne vůbec s tím, že se tou emoční reakcí necháte nakazit a prásknete za sebou dveřma nebo utečete z té situace. Dovolit si v tom setrvat vám může přinést nějaký úplně jako zase jiný emoční rozměr. Jo, psychický i emoční, že si zůstanete prostě jako blízko té bolesti toho druhého člověka a on vidí, že se ho nezříkáte. Já bych si to dovolila. Já někdy to netrénuju jenom tak jako ze sportu. Mě to baví. Chci se vrátit k tělu. Ty jsi mluvila o tom, že součást integrity toho vyjádření ne, tak je určitě i fyzický postoj. Ano. Myslím, že to je opravdu tak jednoduchý, že je možný se tak jako hacknout fyzicky, abych vyjádřil nějakou, řekněme, sebehodnotu, sebejistotu v tom, protože spousta lidí, když se ze své pokřivené pozice, ať už jí má z neustálého sezení u počítače, anebo že zrovna má nějaké problémy se zádama, tak když se snaží napřímit, tak působí strašně drkeně a může to na venek i tak vyzařovat. Nebude to mít tu sílu? No, jenom tělem to neuhrajeme. Jo, to kdyby bylo tak jednoduchý, tak všichni stojí na rovnaní a práskají tady ne. Takže víš, že spolu spolupracujeme dlouho a že já úplně jednoduchý řešení nenabízím, neumím, neexistují žádný univerzální návody. To tělo je jeden z podpůrných prostředků toho, aby my, když si za něčím stojíme, tak jsme se za to uměli skutečně postavit a to narovnání pomůže fyziologicky i třeba té bránici, těm hlasivkám, aby ten hlas se mohl opřít. To, že opřeme ty nohy do podlahy, to, že narovnáme tu naši osu otevřenosti, tak je jeden z aspektů, jenom jeden z těch aspektů. Jo, to tělo nás úplně jako nevytrhne. Je možný se na to podívat tak, že není tak důležitý, jak já působím navenek, jako kdyby se mě někdo vyfotil a začal moji pozici analyzovat, ale to, jak já se teď v tom těle cítím, ano. Jestli si připadám usazený, uzemněný, tak abych byl schopný ustát třeba ten konflikt nebo tu situaci. Já klidně můžu mít svěšený ramena a cítit se v tom pevně, že toto je můj autentický postoj. Budu si i opravdu jako na něco hrát, budu si nasazovat nějakou masku a už mě tam k tomu třeba bude těkat pozornost. Takže jenom tělo to nevytrhne. Ale ten komplex toho, o čem jsem mluvila, to znamená hlas, oční kontakt, to, jak to skutečně cítím. Zatím je určitě i argumentace. Jo? Připravit si argumenty, pokud budu muset té druhé straně, nebo chci té druhé straně zdůvodnit, proč ne, tak já často svoje klienty učím, že tam musí být vyváženost mezi argumenty racionálními a emocionálními. Jo? Že to nemůžu pořád jenom analyzovat rozumem a nemůžu do toho pořád prostě jako prát jenom ty emoce, ale mělo by to být opravdu v rovnováze. Jo, takže když tý mámě zdůvodním, proč ne, tak tam může být i ta emocionální stránka. Já věřím, mami, že to zvládneš. Jo, vidím, že tě to bolí. Jo, dám tam i tu emoční stránku. Já nepopírám to, že vidím empaticky, co to s ní dělá. Pojďme se podívat na tu druhou stránku. Když to nezvládám tak úplně dobře. To bylo patrné i v tom zmíněném filmu, kdy ta hlavní hrdinka tím, že před ostatníma hrála role, dělala to, co oni chtějí, ale sama se nedokázala projevit, prosadit, definovat to, co chce, jak chce tu hru hrát, tak po každý té interakci s lidma byla totálně vyšťavená. A to známe i z vlastní zkušenosti. Když si hrajeme na něco, co nejsme, nebo se stavíme do role, ve který zrovna nejsme, tak to energeticky hodně vyšťavuje. Dá se mluvit o tom, že je možný poznat nějaký bod nebo nějaký znamení, jak tohle to poznat, aby jsme se uchránili před touhle energetickou ztrátou, která je, pokud se to často opakuje, na každodenní bázi jako ohromná? Tam je důležitý hlídat si, kolik té energie aktuálně mám. Já se nepouštím do velkých náročných reakcí, jako je například konflikt nebo hádka, což s tím ne často souvisí, když mám energii třeba někde v půlce nádrže. A když mám 75% energie, tak vím, že bych ještě zvládla ustát náročnou komunikační situaci. Jo, což odmítání určitě je. Kdybych měla půlku,
tak už bych se do toho nepouštěla. Mm-hmm. Zazdrojovala bych se někde. Takže odpověď na tvoji otázku je, já bych si nejdřív řekla, kolik energie mám, kde ji případně získám, abych nedělala špatné věci za špatných podmínek, jestli je i na to třeba vhodný čas, a potom bych to odmítnutí řekla, pokud mě to ta situace umožňuje. Teďka se blíží Vánoce, bude hodně emočních rozhovorů, budou lidi tlačení, budou manipulovaní do situací, ve kterým jim opravdu jako není dobře. Vidím to i se svýma klientama, jak už se na to teďka chystají, jak se bude zase trávit a u koho štědrý den. Jo, takže aby se nenechali natlačit do těch situací, tak pořád je to o zdrojování a hlídání si toho, kolik energie mám, jak s ní hospodařím, kde si průběžně dolívám, protože někteří lidi vůbec nedolívají, myslí si, že to vytrhne jenom spánek, nebo jídlo, nebo pitný režim. Pak existuje taková velmi oblíbená, mými klienty oblíbená technika, ta se učí, opravdu učím to třeba i vysokoškolský pedagogy, a ta se jmenuje nechat hovno ležet. Jo, přestože je to takový jako pejorativní název, tak je to krásný zvizualizování si toho, že vám někdo cpe něco, co jsou nějaké nevábné jeho exkrementy, a vy tím, že to budete rozporovat nebo vysvětlovat, tak do toho vlastně šťouráte a ještě v horším případě se tím pomažete, ať smrdíte tím do daleka. Takže tohle, když si uvědomím, že ten druhý mě tam prostě jako cpe nějakou nevábnou hromádku, tak od toho rozhodně jako dávám ruce pryč. A tam už to nebývá laskavé. Tam už bývá jako opravdu jako striktní. Ne, tohle je tvoje, s tímhle já nechci mít nic společného, nejsem tady žádná hajzlbába, prostě jako zodpovědná za uklízení nějakých cizích, třeba nestrávených věcí. Další ta stěná stránka, situace, kdy nejsem třeba opakovaně dlouhodobě schopný se takhle vymezit a cítím, že prostě je to problém, narůstající problém, tak samozřejmě vzrůstá i frustrace. Ano. A často ta frustrace potom směřuje k nějakým vztahům a interakcím, kde ten, řekněme, protějšek je bezmocný, slabý. Já když uvedu osobní zkušenost, tak mě když se z nějakých situací nahrovaní tenhle ten pocit, té frustrace a toho nedořešení té věci, tak jsem se párkrát přistihl, že jsem si to vybíl na dětech. Nemyslím tím, že bych je fackoval a fyzicky týral, ale ten můj vztah, ty interakce k ním a ty komunikace a ty laskavosti, a tak se to změní. A já cítím, že jsem najednou jako agresivní a ty reakce jejich mi to okamžitě dají vědět. Nechci teď na ně ani mít čas, chci si vlastně radši udělat něco, někam si zalíst. Takhle se do toho člověk zamotává a pak cítím i stud, že se pak za to stydím, že jak jsem mohl dopustit to, že jsem si tohle přenesl na své děti, který pak se s tím budou potýkat někdy třeba později. Jo. Tak, Jseš odvážný, že tady o tom takhle mluvíš otevřeně, protože to se děje většině rodičů, ale ne každý je ochoten vůbec to přiznat, anebo i sobě si přiznat. Protože ty jsi tady mluvil o bezmoci a ty děti jsou vlastně vůči tobě bezmocný. Oni jsou na tobě závislí. Jo? Nejenom ekonomicky nebo existenčně. Takže to, že si to vybiješ na nich, tak je úplně jako podvědomá reakce, že si to vybíjíme na někom slabším. Jo? Na tomhle principu funguje šikana. Jo? To znamená, já si svoji frustraci nebo nějaký emoční napětí nevybiju na někom silnějším, protože ten se mě umí bránit. Ale vybiju si to na někoho, kdo vím, že na tu obranu nemá. Jo? Takže buď to můžou být děti, může to být pes, může to být klidně jako ta babička, nebo může to být někdo úplně cizí, koho sjedete a vůbec za tu vaši frustraci nemůže. Takže od bezmoci směrem k moci. Jo? Tady se krásně ukazuje Michalův Minářův emoční kompas. Když jsem v bezmoci, tak uvědomit si, nad čím teďka tu moc aspoň mám. Mám ji nad svým dýcháním, mám ji nad tím, že můžu odejít z té místnosti a třeba umýt si ruce pod studenou vodou. Jo? To znamená, nad čím tu moc mám a to udělám. Jo, ale pokud jsem bezmocný, tak i třeba přiznání tím, že jsem teďka cítím se bezmocný a i těm malým dětem jako můžu říct, hele, já jsem teďka protivnej, nechte mě, mám málo energie. Už tříletý děcko tohle je schopný pochopit. Jo, ono to není schopný respektovat, ale pochopí to, protože vidí, že i ten rodič jako má právo třeba na samotu nebo na špatnou náladu nebo na slzy, pokud se s tím neskrýváš. I tohle seš ty. Jitko, my jsme si během dnešního povídání naznačili už spoustu pomůcek, jak s ním pracovat.
A ty si i na samotném začátku řekla, že na to neexistuje nějaký jasný, rychlej, instantní postup, že to je prostě... Univerzální náhody nejsou. že to je škola života to a je. Že to chvilku trvá a že se prostě učíme tohleto, tady těm dovednostem, tomu umění říkat ne, laskavému ne, ale někdy i tomu důraznému ne, že se učíme celý život. Napadá ti ještě na závěr našeho povídání nějaký takový souhrn, který by nějaký, řekněme, doporučení nebo poznatky tvoje, který by ještě mohly tohle téma podpořit? Často se mluví o komfortní zóně a odmítání je mimo ní. To znamená, mimo naši komfortní zónu jsou ještě dvě takové zóny. Kdybychom si to představili jako soustředný kruhy, tak ta komfortní zóna je ten nejmenší středový kruh a kolem něho je nějaká zóna učení. A kolem té zóny učení ještě úplně ten největší obvodový kruh je kruh stresu. To znamená nějaká velká zátěžová energeticky náročná reakce. A to, proč my to vůbec neřekneme, je buď to, že my tu komfortní zónu nechceme opustit, takže tam pořád papouškujeme to, co vždycky a jedeme tam v nějakých našich stereotypech, anebo nezůstáváme v té zóně učení, ale jdeme hned do té velké interakce, do té bolesti a tam jsme opravdu jako vydrcení a konfrontování a zase se do té komfortní zóny teda vrátíme a zase to potom znovu odkýveme. Takže kdybych to měla shrnout, tak pojďme tu naši stereotypní komfortní zónu opouštět jenom do té míry učení, aby to nebylo úplně třeba na dřeň, aby to nebylo bolestný. To znamená tou metodou postupných kroků, kdy třeba začnete s tím odmítáním úplně u jednoduchých běžných věcí. Že půjdete tady do sámošky a prodavačka vám řekne, když budete chtít 1/4 kila sýra, ona vám naváží 30 deka, může to bejt? A vaše první laskavé ne může znít, stačí mě 1/4 kila, děkuju. Jo? A to je laskavé ne. Neřekli jste tam nic negativního, zároveň si trváte na svém. Vy byste klidně snědli 30 deka, že jo? Ale už se vám v té hlavě vlastně propisuje nějaká věta, jakože už to odkývete příště i někomu jinému, kdy opravdu o něco půjde. Tady šlo jenom o 5 deka sýra. Takže trénujte i v takových úplně maličkých situacích, které vám ten život nabízí. Operátoři. Ano, operátoři. S každým operátorem si představte, toto je můj trenér na laskavé ne. A vy ho nemusíte vydrtit tím, že mu ten telefon hned típnete. Zase tady doporučuji, představte si, že tam sedí váš syn, který je tam na brigádě, je to jeho první brigáda a takových odmítnutí on denně slyší desítky nebo stovky. Takže je to prostor pro trénování laskavého ne, protože jak chcete, aby se cítilo vaše dítě na druhém konci drátu. To, o čem teď mluvíš, je to moc hezký, to vykročení z komfortní zóny, ale pouze do té zóny učení, kde jsme schopní se trošku posunout a zároveň se úplně nezrakvit, tak je to vlastně, mi to připomíná hodně, nebo je to vlastně stejný princip, jako i když se učíme něco ve sportu, cokoliv s tělem, cokoliv s mentálníma technikama, nepřepálit začátek, ale postupně se adaptovat na to další a na to další a jít dál v ten moment, kdy už ten další stupínek zvládnu. V komfortní zóně ještě nikdy nic moc jako velkého nevyrostlo. Jo? Ani ty svaly, ani nějaká dovednost. Takže je to o tom, že já se dobrovolně rozhodnu ten stereotyp opustit a nedělám to v době, kdy mám té energie na dně. Takže zdrojujte se. Jitko, já ti moc děkuju za tvoje laskavé povídání. Děkuju. A třeba někdy příště naslyšenou, naviděnou. Budu se těšit. Díky. Více audia, článků a videí o tomto tématu najdete na webu psychologie.cz, největším českém portálu o sebepoznání.